Já jsem Vojta Pešák. Je mi 11 let. Hraju florbal. A jsem z kanálu Korkis.cz. Rozhodli jsme si s Erikem a s ostatníma klukama, že budeme natáčet. Mě to strašně baví. Taky chci být archeolog. Baví mě to. Mám zlozvyk, že se pořád dělám takhle s vlastním. Určitě ve videích budu dělat tohleto. A budu mít za chvíli svůj kanál. A musím strašně poděkovat Erikovi. Erik.cz, ten je tam s námi, co mě teď natáčí. Jsem za něho strašně děčnej. A nevím, co ještě mám říct. Mám ryby. Mám rád ryby, chytám, jenom někdy si zachytám a většinou hraju hry, to je takový gaming. A mám přezdívku Peši, je to z florbalu a je to taky, že je to Peša, jako Peši. A to je asi pro tohleto video všechno a dík, zdar, čau.